Narození nové ráno. Jsem si tam dal deku, já jsem na sněhuru a mezi tím utekla, nech jsem já vím, to mi taky dělají. Co je to? Budeme se celý video s nima? Jo. A co to je? Tašku. Co na počítka je hezká, jak svítí. Jo. Krásné ráno. Dneska máme 20. srpna. Já mám narozeniny, takže jsem se dneska takhle vyfikla. A nakonec jsem se rozhodla ten vlog rozdělit na dva díly, protože si myslím, že kdyby to byl jeden, tak by to bylo hrozně dlouhý. A všichni mi vždycky píšou, že nemáte rádi dlouhý vlogy, takže se budu snažit prostě to radši rozkouskovávat. Dneska jsem se teda takhle vyfikla, tady ten úžasný, skvělý top s těma rukávama. Jsem nedávno sehnala TK Maxu asi místo 55 liber asi za 20. Úplně náhoda, že měli moji velikost, že to tam měli úplně krásný. Myslím, že je to Box Avenue, což by u nás měla být značka, která prodává spodní prádlo, ale asi tam mají i takovýhle topy a spodní prádlo to není. Nebo možná je, ale je mi to jedno. Takže ještě si namaluju akorát rty, protože přemýšlím, jestli si dám červenou. A mám tady tu sukni, ta je z H&M-ka a je částečně lněná, takže je hrozně příjemná a kupovala jsem ji tam tenhle rok. A hlavně protože je červená, protože je pro mě strašně těžký sehnat věci, které jsou fakt červený. Chystáme se na zámek nebo hrad. Hrad Croft. Ten máme asi 5 minut, takže tam za chvíli budem, takže... A myslím, že i před chvílí otevřeli nebo tak nějak. Myslím, že už je čas, aby jsme vyrazili, takže já si jenom namaluju pusu. Vezmeme věci, foťáky a vyrážíme. Máte to vyčištěný, dostali jsme dobroty a ráno jsme se s mámou tulínovali, přišli jsme jí zbudit, viď, a dát jí dáreček první. Tak my už míříme do naší destinace a za 4 minutky bychom tam měli být, takže takhle blízko to máme. Těším se v vodě a hlavně máme krásný počasí, máme sluníčko. A říkala jsem právě Martinovi včera, že jsem věděla, že bude hezky, protože si nepamatuju za celý roky den, kdy bych měla narozeniny a nebylo hezky. Kdyby prostě pršelo, nebo bylo zataženo, nebo něco, vždycky bylo hezky, takže je to takový vtipný, protože když jsem se narodila, tak byla ohromná bouřka a mamka se mi vždycky vypráví, že si myslela, že spadne celá nemocnice. Takže si myslím, že za to, že jsem se narodila za bouřky, tak za to teď budu mít vždycky na každý narozeniny hezky. A auto nám v noci posral pták, no, takže... Super. Já myslím, že to znamená štěstí. Že to, já vím na střeše, ale teď přímo takhle, takže to znamená štěstí, že budu mít štěstí. Nemůžeš jen tak smazat štěstí. Můžeš zkusit asi myčko obrovku. Martin, pán ovcí, jde se hlídat své panství. Jsou tady. Thank you.
přichytávají. Drápkama. Jsou dostavený, co? Tak Hrad se nám moc líbil. Přijeli jsme celkem brzo, takže jsme tam byli zase sami. Byl tam takovej milej kluk dobrovolník, co nás hezky pozdravil, všechno nám řekl. Se procházíme v zahradách a pak asi přemýšlíme, že se půjdeme někam najíst, ale nějak nevíme kam ještě, co bychom si chtěli dát. A nebo jestli tady někde v okolí mají něco, co bychom si dali. Ale je úplně nádherně, je příjemně, není moc vedro, příjemný větřík fouká. Myslím si, že úplně akorát počasí vyšlo fakt úplně podle mých představ. My se slibuje ještě do nějaký zahrádky tady takhle bokem a měl by tady být i nějaký glass house nahoře, tak uvidíme, jestli tam dojdeme. Ale je to tu nádherný. Krásný den, dali jsme si zmrzku a ty už máš hlad, viď? Nemáš? No to je právě, jako máš hlad. Ale je to tady hezky, já vám to tady ukážu. Tady objevili i dýňky, to je krása. A tamhle ještě jedna skovaná. Dvě? Můžeme je ukrást a rychle utíct. Je v podstatě podzim, takže by to mělo být legální. Taky jsme dorazili domů, já jsem se takhle jenom převlíkla, vzala jsem si takovouhle volnou sukni, dala jsem si silonky, protože bylo venku vedro, takže prostě pohodlí. A Martin teď nahoře chystá dort a oslavu pro mě a nějakou výzdobu. A přinese mi holky, abych si tady s nima hověla chvíli. A jinak venku je úplně krásně, nádherně, tak jako mělo být celý léto, ale letošní léto nejenom tady v Anglii, ale všude po Evropě bylo upršeno a ošklivě, tak teď aspoň ten konec léta doufám už zůstane na chvíli takhle hezký, příjemný, nemoc vedro, ne zima, déšť. Tak jsme se nakonec rozhodli, že se nepojedeme nikam najíst, že je teplo. Já jsem chtěla domů za holkama, takže jsme cestou koupili ještě pár věcí na grilování. Uděláme si těstovinový salát, ugrilujeme si nějaký maso a vlastně budeme mít jako dezert ještě ten dort. Všechno máme zbytečný, aby jsme někam kvůli tomu jezdili, takže jsme jeli rovnou domů. A Martin teda teď chystá nahoře tu oslavu, já si budu hovět chvíli s holkama, si rozbalím nějaký dárky, co pro mě Martin má a pak půjdeme ven asi si sednout, protože je fakt krásně a příjemně si jenom užívat krásného dne a večera, protože fakt se to vydařilo. Ještě tomu nemůžu uvěřit, protože vlastně až do pátku to bylo skoro celý léto prostě pršelo. No a pak, jak jsme přijeli vlastně od soboty, tak víceméně krásně naprosto, že úplně paráda. Máme tady divočinu. Vypustíme ty holky. Už ta se pod to chtěla vlít. A morčata zmizely. Skoro. Jsou tam. Dej takhle spolu, holky. Jdem si tady hovět takhle spolu. Jo. Ty mi tady čuráš teď právě? Dobře. Nečuráš? Nebo jo? Nevidím. Tak snad nečuráš. Oj, tak se tady vyčúral někdo. Madam, madam, madam. Je to hezký. To je hezký. Co vám nesem, co dostala máma. Ale někdo už jde to prozkoumat, co to je? Co pak to je? Dobře to vypadá, dobře to vypadá. No konečně, mámo. Takový seník jsme si zasloužili pořád, viď?
už máme, kolik je hodin vlastně? 20:40. A my tady sedíme, děláme si večeři na grilu a vymýšlíme, co budeme dělat zítra, protože my jsme měli plán. A náš plán byl jet na jeden krásný hrad, který jsem našla, je asi hodinku daleko teda. Ale vypadal moc hezky. I když teda vevnitř se nesmělo fotit a natáčet, ale bylo to fakt strašně krásně a i zvenku takový prostě hezký. A pak jsme chtěli jet na minigolf, takový jako a la Jurský park, kde byly jako tyranosauři a tak. A to je zase hodinu daleko od toho hradu a hodinu od nás. A pak Martin chtěl jít ještě někam, že bychom šli na večeři. Původně chtěl jít na sushi, jenže tam mají v pondělí zavřeno. Takže hledáme právě nějaký jiný místo, kam se půjdeme najíst. A já nevím, tady v Anglii asi moc nefrčí to, co máme rádi, a to je Mexiko a Vietnam. S tím milujem pho a fajitas a nachos a tak. A přijde mi, že kdekoliv jsme, tak to hledáme a skoro nikde to není. Prostě nejčastější jsou tady ty anglický puby. Prostě takový to klasický anglický jídlo. Martin právě našel jinou restauraci, nějakou burgerárnu, která je tady kousek, která vypadá dobře. Ale právě hledáme, jestli náhodou jsme někde nepřehlídli nějaký Mexiko nebo něco, což asi bohužel teda ne. Všechno je jakoby hrozně zbytečně daleko. Celkově vymýšlíme, co budeme dělat, protože si myslím, že všechno se to stihnout nedá. Vymýšlíme, co z toho vyberem a kam pojedem. A nebo vymyslíme něco úplně jiného. No prostě nahoře v tom ubytování máme jakoby knížku, kde máme nějaký prospekty o tom, co je tady v okolí, a pak tam máme ještě od nich přímo jako typy těch hostitelů, co tady vidět, kam se podívat a tak. Já jsem ještě neměla čas na to podívat, protože jsme měli svoje vlastní plány a prostě nebyl čas ztrácet čas. Ale dneska večer bych se na to chtěla podívat, jestli tam třeba náhodou nic se neobjevíme. Zvědavá, co nakonec vyberem. Co bys si chtěl ty úplně, kdyby to bylo jenom na tobě? Tak bych na minigolf a na ty hamburgery. To tak uděláme. Já si stejně myslím, že s tím hradem a potom ještě s tou večeří, že by toho bylo hrozně moc. No, a ještě ti musím přichystat taky oslavu a možná nějaký dárečky. Na to je ten minigolf je hodinu. No jako právě, no. No to je jedno, my to tady dořešíme, snad vyřešíme a přijdeme na to, to naplánovat nebo kam jet nebo jak to udělat. Dáme si to jídlo, protože už mám hlad, takže se na to strašně těším. Martin udělal ještě k tomu masu, mi udělal špízy, on si udělal jenom maso a dal jsem si tam i nějaký brambory malý takový. Má těstovinový salát, takovej prostě dobrý, výborný, už jsem ochutnávala. Hrozně hezký den, akorát to strašně rychle uteklo. Hrozně, mně vůbec přijde, jak kdyby tenhle den měl tak 3 hodiny. Mám hrozně radost, že jsme se takhle odhodlali a vyjeli někam. Že ze začátku jsem měla takový ty myšlenky, jako a nebudeme utrácet za nějaký ubytování, bla bla bla. Původně jsem vlastně ani nemyslela, že najdeme něco normálního v létě v Anglii a ještě, abychom si tam mohli vzít pupíky. Takže i jenom z toho jsem jako nadšená, ale jsem ráda, že jsme hledali a že jsme to našli. Že to prostě takhle všechno hezky vyšlo. Ty pak volala chvilku i s mamkou, což bylo taky fajn. Ještě hezký den. Můžeme jíst? Můžeme jíst? Jdeme jíst? A to jde vidět ty malý okny. Na zdraví paní babku. Balonek, nejhezčí balonek. Ty ovladačky, to nechci ani zapalovat. To musíš. A teď koukám, že tady není krém, tak to musím ještě. Já se poměříš. Ano, jako v reklamě jste otočil. Ne, už vím, co to je. Byla zrada na mě. Martin se právě zvedl a šel pro něco do tašky. On si sebou vzal baterku z nosky. Vždy připraven. Z té tašky? Takže ty jsi věděl, že to dostaneš? Ne, doufal jsem, jak jsem chtěl to, věděl jsem, že to budu chtít vyzkoušet. Tak dneska už máme pondělí 21. srpna. Dneska má narozeniny Martin. No a nakonec jsme se rozhodli, že budeme ráno doma. Takže jsme ráno byli doma, dali jsme si snídaně, pak jsem Martinovi přichystala oslavu a dárky, takže se to rozbaloval. Teď je asi 2:30 a rozhodli jsme se nakonec, že vyrazíme na jedno bludiště, co Martin našel, snad nějakého kukuřičního pole nebo něco, nějaké bludiště. Takže jsme se rozhodli, že pojedeme tam se podívat. Nevím vůbec, na jak dlouho to je, nebo jak dlouho nám to potrvá, ale je to jedno, protože nikam nespěcháme. A pak si chceme zajít na večer. Martin našel nějakou restauraci, kam by se chtěl podívat. A zítra už zase mažeme domů. A uteklo to všechno strašně rychle. Jinak
Martin byl z dárku nadšený. Hlavně z posledního dárku se dostal a co si strašně přál, což byla taková, jak se to jmenuje odborně? Nebo oficiálně řezačka, já tomu říkám řezačka. No, řezačka, ale je to multifunkční. Jo, je to prostě jako multifunkční řezačka, tomu říkám. A já mám dneska nové sluneční brýle, které se mi líbí. Úplně jiný styl, než jsem měla doteď, ty jsou takový jakoby menší a uhlednější, ty jsou taky větší. Že jsem si vzala hned na sebe nové brýlky a jedem. Takže jsme tady. Jsou tady tři bludiště. Dostali jsme takovejhle na sbírání razítek a nějakých čísel a něco, co máme najít potom v těch bludištích. Otázka je, do kterého půjdeme jako první. No, to toho hlavního, ne? To je hezký, podívej, kukušica. To je macek. Pěkný. Tak, našli jsme první to. Kam půjdeme, no? Musíme projít všechny ty body, protože tady jsou všechny ty... Jo, takže se říká, že půjdeme kudy. My jsme tady. Takže asi půjdeme doleva a půjdeme tady. Jo, na to. Taky bych šla. Tak. Tak, první máme za sebou, prostě jsme tam, byla to sranda. Teď jdeme do nějakého stamp maze, takže budeme hledat nějaký razítka. To se těším, je to zatím úplně super a pecka, viď? Jo. Locomotion number one, což je tady. Locomotion. Okay. Tady, ukáž. A máme poslední. Slunečnice jak? Ty bláho, já jsem nevěděla, že můžu být až tak vysoký. Je hezký. Slavenec si omila místo burgeru a objedná takhle bagetu. Chudák je smutný. Ty holky už něco tuší a oni už to vědí, že dostaneme srdíčka. Strašlivý. Zkoušlivý násilí tady, taky dostaneš, neboj se, tak. Máme tu poslední ráno, už balíme a jsme skoro přichystaný. A máme takovýhle krásný hned sluníčko a krásný den. Ani se nám vůbec nechce domů. Martin mi včera ještě, jak jsme byli v tom bludišti, jak tam měli i to slunečnicový pole, nebo ten trail, tak tam měli i slunečnice na prdej, tak mi koupil takhle 5 krásných slunečnic. Neměli jsme žádnou vázu, takže jsme prostě uřízli. Lahevce jsme tu měli a paní mi tam říkala, když jsem si je koupala, že mají rádi cukrovou vodu, tak jsem tam přidala cukr. Nevím, nikdy jsem to neslyšela, je to zajímavý, uvidím. A těším se, až si je dám do vázy, protože jsou fakt nádherný. Tak už jsme zbalený, jsme na cestě domů, ale ještě předtím, než pojedem domů, tak se chcem zastavit tady v jednom místním farmářském obchodku, kde bychom si chtěli koupit vajíčka a máslo. A uvidíme ještě, co tam budou mít, prostě nějaký lokální věci, aby jsme taky podpořili lokální zemědělce a lidi. A uvidíme ještě, co tam budou mít. Takže ještě nekončíme, ještě máme před sebou návštěvu, kterou jsme si plánovali celou dobu, co jsme tady byli. Tak, jsme teď dorazili domů, začali jsme vybarovat a uklízet, jsou asi 3 hodiny. Chtěla jsem vám ještě ukázat, co jsme si koupili v tom farm shopu.
protože jsme z toho úplně nadšený. Ještě se nám povedlo cestou, když jsme jeli domů, tak jsme viděli ceduly jakože local honey, že tam byl nějaký asi pán, co má včeličky a dělá si svůj med a zdalo se nám, že mají za docela dobrou cenu, takže jsme se tam zastavili a vzali jsme si takhle dva medíky od pána. Což bylo hrozně fajn, pán byl hrozně milý. Myslím si, že dobrýho medu domácího není nikdy dost a obvykle, když nám dojde a potřebujeme ho, tak ho nemůžeme nikde sehnat. Tak jsme si ještě koupili wildflower chlebík, který vypadá dobře. Jsme si koupili vajíčka, tohle krásný, nádherný, veliký vajíčka. Jedno to balení stálo libru 55, což je mnohem lepší cena, než nabízí lokální tady obchody, prostě farmářský, co máme my. A za libru a půl je to i dobrá cena, když má někdo prostě před domem tu cedulku, že má slepičky a že tam prodá vajíčka, tak za libru a půl jsou většinou takový M-ka. My si vzali rovnou tři balení. Si koupili tuhle nádhernou mrkev, která vypadá úplně skvěle. Vzali jsme si česneky, takže jsme si vzali, a všechno, co tam měli, že jo? Jo. Jsme si vzali takhle med. Maslo, ne. Ty vole, no jo. Ne med, vzali jsme si máslo, samozřejmě je to máslo. A vypadá moc dobře, tak to jsem taky zvědavá, až to ochutnáme. Jsme si tady vzali extra jam, divoká borůvka. Takže to není borůvka, ale divoká borůvka, to je lesní. No, lesní borůvka. Taky těším, až to ochutnáme. Pak jsem si musela vzít ještě tohle. Tady ta značka, ta Belvoir, nebo jak se to čte, tak dělá hrozně dobrý šťávy a takový jako pitíčka na doma. Jako limonádky a takový bezalkoholický, drinky různý. Mám hrozně ráda a měli tam tohleto. Což jsem viděla úplně poprvé. A jelikož vím, že dělají dobré věci, tak jsem si to teda vzala a schovám si to na podzimní a zimní večery, protože miluju v zimě si dát punč, mám ho ještě radši než svařák. No a poslední věc, vzala jsem tuhle Crazy Buster, co pro tátu, protože miluje, ano, jenom pokud na mě bude hodnej táta. Takže táta miluje pálivý omáčky a chili a teď, když jsem byla v Čechách, tak jsem mu dovezla chili omáčku, ale byla extrémně pálivá, takže si dal asi 3 kapky do polívky a celý se opotil. A říkal, že by chtěl nějaký jako pálivý, ale tak, aby se to dalo jíst. A tady ta má 2 z těch 5 jakoby plamínků a líbilo se mi ta příchuť, co to má. Takže jsem jí vzala, my jsme je viděli předtím, když jsme byli na food festivalu tady kousek. Jo, a my jsme tam chtěli jít, ale pak ten stánek zavřel, než jsme tam stihli dojít. Takže už jsem se k ním nedostala, protože mi se líbil ten název. Většinou tady ty lokální a domácí omáčky, džemy a všechno je prostě výborný a jde vidět, že to je prostě domácí a chutná to jinak než z obchodu. A docela mě teda pěkně štve, že je prostě levnější tady ty lokální věci než u nás. Jako tady, když jdeme do lokálního obchodu, tak, no ten džem bych řekla, že stál tak stejně, ale mnohem levnější byly ty vajíčka i ten česnek. Podle mě i ta mrkev, ale nevím přesně kolik stál. Ale víceméně jakoby i ten med byl za dobrou cenu. Chleba ten tak stojí tak nějak stejně, ten je to docela drahej, zvlášť když je domácí, anebo nějaký prostě lepší, jako semínkovej a kváskovej. No a jinak už se s váma chci rozloučit, tímhle ten vlog ukončím. Doufám, že vás to s náma bavilo, že vám takhle cestování po Anglii přijde zajímavý, takže mě to baví hrozně moc. Myslím si, že všeobecně Anglie je jako hrozně podceňovaná, jakože všichni jedou do Londýna nebo maximálně do Manchesteru nebo Stonehenge a tím to jakoby hasne a přitom je tady tolik nádherných míst, který prostě stojí za to vidět a vím, že hodně lidí třeba lítá do Skotska, protože je tam krásná příroda a tak. Já myslím si, že to samý platí i o Anglii a chtěla bych trošku šířit o světu v tom, že prostě Anglie je fakt nádherná země. Každopádně jsem ráda, že jsme jeli, protože jsme si to užili hrozně moc. Takže doufám, že vás to s náma bavilo. Budu ráda, když mě budete sledovat na Instagramu nebo na mém blogu a i tady na YouTube, ať vím, že vás to baví. A klidně mi můžete dát nějaký tipy, co byste tady chtěli ode mě vidět. A to je asi všechno. Mějte se krásně a uvidíme se u nějakého dalšího videa.